na druhém stupni, kde máme oborové asistenty a vždycky ta spolupráce byla mnohem obtížnější teda, tak tam je to v současné době nastavené tak, že první proškolení asistenta pedagoga nebo v podstatě náplně jeho práce mu sdělí zástupkyně a potom oni vzájemně vyplňují nebo vyplní každý z nich dotazník, ten asistent a ten učitel, kde teda mají otázky ohledně nějakých svých očekávání, potřeb a tak. A pak mají za povinnost se sejít a vlastně vykomunikovat si ideální stav té jejich vzájemné spolupráce. Tohle je proces, který tady vznikl poměrně nedávno, protože my se pořád učíme tak, aby to dobře fungovalo. Je to vlastně vynález náš. Dříve ty formy komunikace probíhaly trošku jinak, třeba při vzájemných setkáních společných všech. Takže tohle je teďka novinka. Takže nemůžu říct, jak to bude, nebo je to teprve v procesu, jak se to vlastně osvědčí. Oborový asistent spolupracuje třeba se dvěma nebo se třema učitelama, kteří učí třeba například matematiku, fyziku, pokud je zaměřený na ty přírodní vědy, nebo který učí jazyky. Jo, není jich moc, jsou třeba dva nebo tři. Tím se to vlastně trošku jakoby zredukovalo. Takže tam už se ta práce nebo spolupráce dá nastavit mnohem z nás. Děláme to tak, že vlastně každé dítě, ke kterému je doporučený asistent, tak má svého kmenového asistenta. A ten kmenový asistent sbírá veškeré informace, které si mezi sebou ti učitelé předávají, a to formou zápisů z hodin. Každé dítě má svoji složku a učitel nebo asistenti by po každé hodině měli stručně napsat, jak ta hodina probíhala, zase se zaměřením na specifika toho dítěte. Pokud je to dítě s problémovým chováním, tak se soustředí hlavně na chování. Pokud je tam něco jiného. Prostě jak tu hodinu to dítě zvládlo a třeba tam stačí napsat jenom v pohodě, dobře, plus. Jo, pokud jsou větší problémy, tak se to třeba trošičku rozepíše, protože se to pak využívá třeba při schůzkách s rodiči. Pokud je to dítě hodně problematické a že je tady máme, tak vlastně za celý týden třeba se shromáždí ty zápisy a ten kmenový asistent je přeposílá rodičům, aby měli informace, jak to dítě to zvládá tady. My tady máme takový systém, že máme děti rozdělené a každá obhospodařujeme prostě určitý počet dětí se speciálním vzdělávacími potřebami. Je to dítě jakoby naše. Takže o to my se staráme. Samozřejmě, že některé má těch podpor i víc, takže prochází rukama třeba více do nás, ale jako jedna z nás ho má vždycky. Tak jako ten je kmenový asistent, tak je prostě kmenový speciální pedagog, ke kterému to dítě vlastně přináleží. Oni mají za úkol dávat tam objektivní informace prostě. Jo, anebo můžou říct, třeba zdálo se mi, že třeba dneska byl až příliš smutný, nechtělo se mu pracovat, měl prostě špatnou náladu. To se tam může napsat, jo. Ale nějaké jako domněnky úplně jako většího rázu asi ne, no. Myslím si, že se doma špatně navečeřel, tak mu ho bolelo břicho, to se tam nedává, no. Osvědčilo se nám to nevěnovat těm dětem až tolik té péče, protože oni vzhledem k tomu dospívání už to těžce nesou, když mají pořád někoho, jak se říká, za zadkem a jsou naučení, že si vlastně o tu pomoc sami říkají, když ji potřebují a jinak se asistent věnuje všem ostatním dětem, které to potřebují zrovna. Oni většinou už k těm oborům nějak inklinují, buď je studují na fakultě, a nebo prostě je to baví.
Jak se dovzdělávají? Myslím si, že my tady máme hodně vysokoškolsky vzdělaných asistentů nebo studentů. Takže pokud mají zájem o jakékoliv, jakoukoliv specializaci další nebo cokoliv je zajímá, tak se mohou přihlásit na kurz, seminář, mohou si dodělat kurzy asistentské, prostě cokoliv a hradí jim to škola u nás. Takže mají opravdu jako široký prostor pro to, aby se mohli dovzdělávat. A je to pouze na nich. Je to pouze na nich, jak cítí tu potřebu. Ve chvíli, kdy samozřejmě by dělali tu práci špatně, tak bychom pátrali potom, v čem je příčina. Jestli to nemůže být taky tím, že třeba nemají to vzdělání. Ale pardon, u těch asistentů to nebývá tak časté. Tam si myslím, že je důležitější ta lidská stránka, schopnost empatie a schopnost dobře vnímat to dítě a naučit se pár těch metod, jakými s ním pracovat. Že by se dopředu někdo profiloval, to ne, ale spíš po nějaké zkušenosti, kterou tady nabyde, tak ji potom může třeba uplatňovat dál, pokud s tím souhlasí. Někdo třeba po té, co 4 roky pracuje s autistickým chlapcem, už tu práci dál dělat s dalším autistickým chlapcem nebo holkou dělat nechce, protože potřebuje zase se duševně nějak očistit a zabývat se něčím jiným. Vždycky je to, hodně je to postavené na těch individuálních přáních a potřebách těch lidí, aby byli spokojeni. Samozřejmě ještě taky, ale to musí vycházet jakoby vstříc těm dětem. Jo, tak nebudeme dávat k autistickému dítě někoho, o kom víme, že prostě by si s ním nerozuměl a neuměl by s ním pracovat, že umí třeba pracovat s dítětem, který je temperamentní a třeba špatně mluví. Tak takový dítě, takovýho člověka nebudeme dávat k někomu, kdo nebo k autistovi. No. Takže pokud jim ta spolupráce vyhovuje, tak v tom jedou dál. Pokud řeknou, že by chtěli zkusit něco jiného, hledá se možnosti, kde by to mohli zkusit, co by bylo pro ně nejvhodnější. Ve chvíli, kdy speciální pedagog vidí, že tam dochází k nějakému neporozumění a špatné práci s tím dítětem, tak na to upozorní a tam zase potom je teda asi nutná změna, pokud ten člověk se nedokáže nějak přenastavit. Na tom prvním stupni víc do toho vstupuje speciální pedagog, který vlastně informuje toho asistenta o tom, co je jeho úkolem v té třídě, především informuje ho o potřebách dítěte, ke kterému tam nastoupil. A potom, jak bude fungovat jako asistent pedagoga vyloženě pro celou třídu, to už si nastavují ti učitelé sami, protože tam se nestřídají, takže tam vlastně jde spíš o to, aby ta spolupráce fungovala lidsky a oni si to už během toho dopoledne vždycky můžou všechno nastavit a vyříkat, jak potřebujou, protože ten prostor k tomu tam je. Funguje to tak, že pokud má učitel pocit, že potřebuje se víc věnovat třeba dětem se speciálními vzdělávacími potřebami, domluví se se svým asistentem a řekne, já bych potřeboval, aby si třeba zítra se věnoval těm šikovnějším, potřebnějším nebo průměrnějším a já budu pracovat s těmi ostatními a řeknou si téma hodiny, prostě domluví se, co bude obsahem a prostě si ty role vymění. A nedělají to teda všichni. Probíhá to jenom v některých třídách a zase to závisí na tom, jak je ten asistent schopný tuhle práci zvládnout a jestli ji taky chce dělat.